Představuji vám budovu druhé interní kliniky Fakultní nemocnice v Olomouci. Jedná se o první nemocniční pasivní budovu v České republice. Budova šetří energii mimo jiné i díky tomu, že má optimálně velká okna. Pouští dostatek denního světla, ale nepouští dovnitř horko. Jako první budova v České republice používá tahle budova chlazené stropy, které jsou příjemné pro vnitřní prostředí a odpadní teplo využívá k ohřevu teplé vody. Zelená střecha zadržuje vodu v deštivých dnech, jako je tento. Po téměř dvouletém provozu máme velmi pozitivní ohlasy od pacientů i zdravotníků. Pokud se vám líbí prostředí, které jsme zde vytvořili, dejte nám svůj hlas.